Takže můžeme, no. Já jsem navigace zadal, každá má trošku jinak, tak vidíme. To je výprava. Vedlibářská výprava. A to je, když pojedeš, to bude Čekáme tady na trajekt. Tamhle potom to všechny. Ale 695 vlastně. ty vole. To půjdu do streka, to nechápu. Co? 695? Ne, budu mu to přiskakuju dojezd. Špička na nás padne lodí, ty vole. Podejte nás padne. Jeďte na trajekt. Co se sem, tady je to právní. Jeďte na trajekt. Bez si se tam vejde. Dělá si na tvá navigace. Chodí, není, to není. To je vítr. A teď to máme To je pan kameraman. a tam. Ty sleduje, takže nějaký 15 let. Třeba dneska nebudou, třeba na ně bude moc koukat. Ale tady máš parkoviště. Pepám na strach. Tohle je tam nadspou všechno, do té doby. Tady je to parkoviště. Jeďte směr Benhaven 140 km. To už nejsou. Já vím, tak jestli takhle nebude sváně tam, kdyby potom a pak už má volno, víš. To. No a možná tam taky trošku navíde. Jako dobu masu by nebylo špatně. Jdi na tam půjdou Hele. hlavně, ale ty vole.
trajekt. To pojede a spadne domů. Pokračujte 7 km po aktuální silnici. Máš tady na ten krajní. No, to je úplně krajní. No. Ne, tadyhle tím prostředím jeď, jak si tadyhle tím jeď. Jsme jít 3 auta, no tak. Tu kabel. Tady máme pokoj. Ne, Pepo, takhle vylezeš nahoru. Zinda upravuje pokoj, já spím nahoře. Dobrý. Tady je druhý pokoj. Kuchyň. Tady koupelna. Výhled z okna. To byla nějaká taky ta... Tak tady mají sousedi pokoj. Jo, tady už se to točí. Pivíčka. Ne, tam to... Já vím. Kdyby na YouTube, prej. Tam je všechno. Jo, on byl Vašek asi s klukama. To je ve 4 na lodi už je Ne, to. na lodi, jako, že by tam hodně taky jeli ještě. Jo, s Petrem jako. Jako s Petrem. Jo. Petr, že by měl taky, když tak něco ne. Tak to zkuste. Nemá.
A tady se ryby filetují zpracovávají. A tady už se to kuchá. Pepíku, chceš oči? Máš je mít. Díky, že mi to čistíš. Tak. Já už si to když tak vykuchám. Samozřejmě, já to jinak neumím. Tak je. Jenda to tady pucuje dráťákem. Nadarovaný rybě na sobě koupí. To tam nemůže říkat do toho videa, tyhle. Mistr fileťák, ten to tady porcuje na milimetrový kousky. Musíme se pořádně podívat, jak se to dělá. Mám říct stopky. Stopky, jak Pepa kuchá. Pepa kuchá, jak to rychle. Pepo, přidej. Je to bordovina. Játka na filmu. Tam chce, že zvážíš tu malou přímu. Jo. Ty si to nechal? No, nechal. Takhle se to vysušuje. Moje účastníci zahrajou Moskau. Bude nastačí pak to dá do televize. Děj to podá, pojď do televize. Od té doby nám zakážou jezdit do Norska. A tady už se to pitlíkuje. No, to mi povídej. A to bude jedna báse. No, už to demonstraci víš, to je to dostal, zváží, tady to bylo, víš. A, no, pláto tam asi. A šel jsem se a podle to klouže. Kurva. Jo, ale musí. 14. Molu sůl na tváři mám, lodní šňůry chřestí obok, v přístavu bliká mokrý den, na fjord se láme do kroků noci. Pod kabátem mám jen dech a v kapse mapu bez hran. Ty mlčíš, ale oči znáš, kam nás táhne ten severní proud. Před přídí se zvedá tma, bílá pěna zuby ukáže. A já už cítím, že dneska návrat bude jen v nám. Pluj se mnou, sever volá jménem. Pluj se mnou, ať nás nese den.
zlomí v led. Na hladině plavou stíny skal a maják střeží hladký směr. V kajutě vrže starý dřevěný strop, jak srdce lodě zpívá bez slov. Na oknech kreslí sůl a mráz, tenký film ztracených cest. A ty se směješ, když vítr hvízdá, jak by znal naše tajemství. Před přídí se zvedá tma, bílá pěna zuby ukáže. A já už cítím, že dneska návrat bude jen vlna. Pluj se mnou, sever volá jménem. Pluj se mnou, ať nás nese den. Pluj se mnou, do ticha fjordů. Pluj se mnou, kde se moře zlomí v led. Až se noc roztrhne na dvě a měsíc zůstane stát. Přiznám ti, že jsem se bál, že cesta skončí dřív, než začnem. Ale teď už vím, že každý příliv vrací znak. Naše stopy spolkne sůl a přece zůstanou v nás. Pluj se mnou, sever volá jménem. Pluj se mnou, ať nás nese den. Pluj se mnou, do ticha fjordů. Pluj se mnou, kde se moře zlomí v led. Pluj se mnou, ať je ráno dál. Pluj se mnou, ať nás vede čas. Pluj se mnou, kolem tmavých břehů. Pluj se mnou, do norských vod a zpět. To bylo tady, viď? Ta bedna. No ta byla před. Tak už balíme. A teda dá domů. Já ji tam hodím. Takhle být tady, ať tam šup. Takhle tam s tím vlezu. Jo, takhle, že úplně došlo. No. No právě to, ale ono se to nezdá, ale... Ty se nějak nevracej. Pusto. Oni ve 12 hodin volal, že všechno nachytali, že ještě někam přejíždějí a